Dámy a pánové, po delší době zní kolbištěm Jingle, Jingle pro bezchybnou dvojici Jazz Jazz a Jana Martinů. Navíc ten čas byl skvělý, 45,26 sekund vteřiny, samozřejmě první místo zatím. Jezdecký klub Kaleto, Barones a Luboš Kozák, startovní pořadí 17. Dámy a pánové, v této soutěži budeme dekorovat pětici nejlepších, zatím pět nejlepších koní vypadá takto. První tedy Jazz Jazz, druhý Klenot, třetí Goliáš, čtvrtý Čezánové a pátá Deminka. Taky je pěkně skovalo teď. Jo, ztratil ten kůň zase, tam leze. Tak, a teď bednu. Jo!